To je ta a už Subara. slyšíte, jak mu nakládá pěkně. No ta Subara, co jako, to si neviděl ještě, ne? Za 5000 mám to Subara, nebo za kolik? Sakra, kuželka. Velice čistě, už mu chybí jenom garáž. To je taková škoda. Krásná jízda, hned řekneme čas. Tak, 1:04:84 a 1 za 5. To je škoda, protože zdaleka nejlepší čas. To je škoda té kuželky. To byl zatím dnešní nejrychlejší čas.